Odkud pak jedete? Já na městě. Ještě řidičský průkaz? Ano. Zelená karta? Ano. Taky občanský průkaz? To je skvělý. Kolega tady s vámi provede dechovou zkoušku, jo? První auto, já s tím nemám moc zkušenosti. Potom tady jsem měla jsem jedno pivo, co se nám. Jako nebylo lát. Držte. Ještě jednou. Musíte dio vydržet, jo? Budete dýchat zhluboka, no? No, ano. Můžete, no. Držte. Ne, nesmíte přerušovat. Držte. Já tady můžu být dlouho, mě to jedno. A já dejchám, jak můžu. Nedejcháte. To právě nedejcháte. Ne. Tak jeden dlouhej výdech. Asi 10 vteřin, jo? Dobře. Držte. Takže znovu, jo? Já neumím dejchat. Ale umíte. Určitě mi to máme, jsem měla jedno pivo. Tak... Ne. No, to my vám věříme, ale my teďka potřebujeme, abyste tam do toho rychle. Ale já to dělám. Já vím. Teď jsem foukal jak ďábel. Jak ďábel. Já jsem to slyšel, ale musíte znova. Ano, pivo to bylo, jo? No, jedna a půl. Dejcháme. Držte. Jo. Haleluja. Gratuluju. Haleluja. Kolik to bylo? 1,85.